Gabi, my se dneska setkáváme společně na premiéře snímku Barbie, což je úplně film pro tebe. Tak jak dlouho ty jsi se připravovala? Tak já jsem se dneska připravovala přibližně 2,5 hodinky, respektive moje oblíbená make-up artist Lenka Jelenková mě léčila 2,5 hodinky. Dělala mi tento krásný účest po vzoru Margot Robbie, která měla právě něco podobného na premiéře, s tím, že když si Margot Robbie brala vlastně inspiraci u jejich posledních looků z panenky Barbie, tak já jsem si zase vzala inspiraci z Margot Robbie. No a pak už jsem měla asi měsíc doma, objednávala jsem je speciálně z LA pro tuto příležitost, takže dneska ty 2,5 hodinky. Ty sama se dlouhodobě prezentuješ jako taková česká Barbie, tak když zapomínáš úplně na začátek, jak tady to vlastně celý vzniklo? No to je právě to, já sama sebe neprezentuji jako první českou Barbie, respektive nebyl to můj nápad, nebylo to z mé hlavy. Jsme na Extra.cz, že jo? Vy jste byli jedni z prvních, kdo mi vlastně dal tento titul nebo tuto přezdívku první česká Barbie na základě několika fotek na Instagramu a pro mě to byla čest být přirovnána k jednomu se symbolu krásy, který je tady s námi už více než 60 let a který obdivuje tolik dívek a žen po celém světě, takže jsem si to vzala za své. Hrdě tento titul nosím, užívám si ho a je ze mě Barbie už 7 let, tyjo. Ta Barbie žije tak nějak v takovém dokonalém světě, snaží se vidět všechno růžově. Tak co pro tebe znamená dokonalý svět? A žiješ ho? Určitě ho žiju. Já bych řekla, že Barbie už dlouho nebo už dávno není nějaký můj alter nebo něco takového, ale že opravdu jsem se stala skutečnou Barbie ve skutečném světě. Je to zajímavá paralela s tím, že v tomto filmu novém o Barbie, vlastně Barbie přijde z Barbie Landu do reálného světa a stane se s ní skutečná dívka a ze mě ze skutečné dívky z reálného světa se vlastně stala Barbie a opravdu ten život té Barbie, jako to zkrášlování, starání se o sebe, takový ten hollywoodský sen a tohle všechno se mě týká a tohle všechno existuje. Takže ano, ten Barbie lifestyle tam jako skutečně je. Ty jsi přesně zamířila k tomu, že to je nejenom o dokonalém růžovém světě, ale taky třeba tom zevnějšku a ty se samozřejmě netajíš nějakýma plastikama. Tak co byla tvoje úplně první plastika? Tak asi nikoho už nepřekvapí, že mojí první plastickou operací bylo v mých 17 letech, to už je 6 let, operace prsou, s tím, že jsem si nechávala dělat poprvé augmentaci a teď naposledy jsem si nechávala dělat modelaci na klinice DL Clinic u mého dvorního plastického lékaře, pana doktora Jana Mráze, který mi vlastně vytvořil dokonalý tvar, který jsem si přála, po kterém už jsem dlouho toužila několik let a který jsem si vysněla už od doby, co jsem objevila českoamerického architekta Ladislava Sutnara a konkrétně ho dílo Venuše, kde měli všem takové krásné geometrické tvary, tak něco takového jsem si říkala, jo, tak to. A ještě mi udělal špičku na soloně. Tak to je vlastně, co se týče těch plastických operací, no a jinak průběžně docházím na výplňové materiály, na výplň rtu, čelejnu, lícních kostí, na botox, k své doktorce z Estel Clinic z Košic, takže tak. Ty plastiky jsou samozřejmě i poměrně drahou záležitostí. Dokážeš nějak sečíst, kolik jsi zhruba tady za to své dokonalé zevnější já dala dohromady? Děkuju za to slovo dokonalé, to si nemyslím, ale děkuju. Je to tak, že paradoxně právě ten vzhled mě už několik let nestojí vůbec nic. Investuji do své hudby, investuji do svých cest, mám možnost investovat do svých dobročinných projektů, ale právě ta vizuální stránka mě už několik let stojí vůbec nic, protože se ze mě postupem času, jak jsem se stávala mediálně známa jako Barbie, stala i ambasadorka krásy, to znamená, mám už po léta spolupráce s klinikami, s butiky, se salony, takže takové ty jako touch-upy, Barbie úpravy, oblečení, účes, tyto věci mám jakoby v rámci spolupráce. Takže naopak ještě v tuto chvíli už je to dokonce tak daleko, že se mi ozývají kliniky s tím, že mi nabízí honorář za to, abych si do sebe nechala říct. Ale to ne, to mají smůlu, protože já si hodně pečlivě vybírám, komu se svěřit do rukou, přece jenom je to moje zdraví, můj život, takže jde o to, jestli jsou dobří nebo ne. Ty jsi sama předtím zmínila, že se asi ještě necítíš být úplně tak dokonalá, jako by jsi možná přála, tak co je v plánu dál?
Momentálně jakoby v rámci příštích, aspoň v rámci příštích měsíců, nic konkrétního v plánu nemám, respektive na konci roku ještě s panem doktorem Rázem budeme dělat takovou poslední vlastně operaci právě těch prsou s tím, že posledně jsme dělali modelaci, ale ke konci roku plánujeme ještě přidat takzvanou kolagenovou síť, což je taková speciální tří podprsenka. Tady v Evropě to zatím ještě nikdo nemá, nikdo to tu nedělá a pan doktor se tuto novou technologii sem snaží dostat, to znamená, když se to podaří, tak na konci roku ještě budeme pro ještě výraznější efekt přidávat tu kolagenovou síť, ale to už asi bude jakoby všechno v rámci příštích let. Každopádně do budoucna nevylučuji nic dalšího, protože možnosti estetické chirurgie se neustále rozšiřují, neustále přichází nové trendy, to znamená, když mě zase něco osloví, když se mi zase něco bude líbit, tak nevylučuju, že zase do něčeho nového nepůjdu. Ale každopádně člověk, jako, jak bych to řekla, člověk je tak krásný, jak se sám cítí. Jsou dny, kdy se cítíme krásní a když se tak cítíme, tak to i vyzařujeme a tak i působíme. Naopak, když na sobě vidíme nějakou chybu, jo, dneska jsem otekla, jo, dneska jsem se nespala, dneska mám horší pleť, to se děje každému z nás, tak tu jiskru ztratíme a pak, jakoby, pak třeba ta krása i v tom zevnějšku už potom není. Odrazí se to zkrátka.